Chci poděkovat moc za pozvání Jakubovi. Jsem moc rád, že můžu uvést tady závěrečný den vašeho festivalu. Já jsem přesvědčen, že to téma stravování tady na festivalu bylo řešeno z mnoha různých hledisek, zejména tedy asi z etického, zdravotního nebo finančního. Já bych tedy připojil to téma nebo tu souvislost environmentální, kterou jednak tedy považuji za hodně důležitou, považuji za hodně aktuální. Možná ta její aktuálnost bude rok od roku vyšší a vyšší. A vlastně ji považuji taky, nebo považuji to téma environmentální za téma, které má výrazný přesah do těch ostatních oblastí, které jsem jmenoval, tedy zejména asi do té etické, protože jedním z hlavních negativních důsledků našeho stravování je vlastně mizení přirozených ekosystémů, které jsou obývány mnoha různými druhy divokých zvířat. Takže ten environmentální dopad má vlastně současně i ten etický dopad. Takže pro ty lidi, které zajímá to ten etický rozměr, tak by mělo stejným způsobem zajímat i ten environmentální. Takže moje přednáška bude vlastně zkoumat nebo rozebírat dopad našeho způsobu stravování, nejenom tedy toho veganského nebo rostlinného, ale v podstatě jakéhokoliv na životní prostředí. A abychom to nějak uvedli, nebo abychom se do toho tématu nějak dostali, tak vlastně by bylo úplně na začátek dobré říci, že ta zemědělská výroba, všechny ty navazující činnosti, je vlastně odvětví společnosti, které má z mého pohledu možná úplně ten největší dopad právě na životní prostředí. My už jsme si na to možná zvykli, ale i když se pohybujeme třeba po České republice, tak už nám možná přijdou normální ty obrovské lány, ať už je to pšenice, řepka nebo cokoliv jiného. Ale není to jenom to důležité estetické hledisko, ale jsou důležité všechny ty souvislosti, které se v pozadí tohodle odehrávají a které mají právě dopad na to životní prostředí. Já se budu snažit to téma tak nějak řešit, jak z těch širších souvislostí, tak se tam budu snažit to doplňovat nějakými konkrétními příklady nebo nějakými zajímavými čísly. Budu se tam snažit říct, jak se ten environmentální dopad vůbec třeba dá spočítat nebo nějakým způsobem vyčíslit. To znamená, že to zemědělství je jedna z nejvýznamnějších složek třeba ekologické nebo uhlíkové stopy. A samozřejmě i všechny ty činnosti nebo ty věci, které na to zemědělství nebo na tu zemědělskou výrobu nějakým způsobem navazují, tak mají významný dopad nejenom teda na životní prostředí, ale i na třeba některé nebo možná všechny socioekonomické souvislosti. Tak, aby jsme se dostali teda už k nějakým číslům, tak bychom úplně na začátek mohli říct, jakou část vlastně zemské souše to zemědělství vlastně nějakým způsobem ovlivňuje, nebo respektive řečeno, na jaké části té zemské souše ta zemědělská výroba běží. Tady máte takové základní schémátko, ono je to tam ještě rozděleno na pastviny a na ornou půdu. Ty pastviny jsou tou zelenou barvou, ta orná půda tou oranžovou. A když se podíváme na ty čísla, tak z celkové rozlohy 148 milionů kilometrů čtverečních ta zemědělská výroba probíhá na 45 milionech kilometrů čtverečních, což je asi 30%. U tady toho, jako u spousty dalších věcí, musím říct, že ty čísla se dají najít různá. Někde se ty výpočty nebo ty odhady blíží až k 50%. To znamená, že některé zdroje uvádějí, že až na 50% zemské souše probíhá nějakým způsobem zemědělská výroba. A to základní dělení, jak jsem tady říkal, na pastviny a tu ornou půdu, to souvisí s tématem, kterého se já, nebo které budu taky řešit, a to je právě ten rozdíl mezi tou efektivitou té rostlinné výroby a té živočišné výroby, což je možná věc, která vás bude zajímat úplně nejvíc. Když se podíváme na to, s čím se my jako společnost potýkáme na té environmentální úrovni, tak ať už je to globální klimatická změna, ať už je to
úbytek právě těch přirozených ekosystémů a ubývání biologické rozmanitosti, nebo ať už je to hromadění odpadů a všechny ty ostatní důležité environmentální otázky, tak kdybychom to rozpitvávali nějak dopodrobna, tak vždycky přijdeme k tomu, že tam poměrně velkou roli hraje právě to zemědělství. Ale to je zase na druhou stranu, když to převrátíme, tak je to relativně dobrá zpráva, protože pokud bychom jako společnost dosáhli nějakých pozitivních systémových změn v tom zemědělství, tak my vlastně můžeme řešit všechny ty věci jakoby šmahem. Nemusíme řešit každou jednotlivou zvlášť, protože se nám tím vyřeší spousta souvislostí. Teď už něco málo k těm číslům, respektive k tomu, jak my ten dopad toho zemědělství můžeme vůbec spočítat. Nebo ten zemědělství, respektive způsob našeho stravování. Takovým základním způsobem výpočtu je koncept ekologické stopy. Je to vlastně výpočet toho, nebo respektive, no, dalo by se říct, že výpočet toho, jak je náš způsob života, nebo způsob jakékoliv výroby, jakékoliv činnosti, jestli ho můžeme označit za udržitelný nebo ne. Ono se to vyčísluje vlastně číslovkou bez jakékoliv míry. Pokud je ta číslovka nižší než, nebo to číslo nižší než jedna, tak se dá říct, že ten náš způsob té činnosti je nějakým způsobem udržitelný, že ho ty ekosystémy dokážou nějakým způsobem vstřebat. Pokud je to číslo vyšší než jedna, tak už tam vzniká nějaký environmentální dluh, to znamená něco, co ty ekosystémy už jakoby nedokážou kompenzovat. Jsou zase nejrůznější výpočty, někdy i nejrůznější výsledky, ale kdybychom to vzali na celý svět, to znamená, jak vůbec naše civilizace funguje na planetě Zemi, tak se ta globální ekologická stopa pohybuje okolo 1,7. To číslo už je možná starší, dneska už by to možná bylo ještě o něco víc, ale to číslo nám vlastně říká, že pokud takhle budeme pokračovat, tak náš život na Zemi není udržitelný. Kdybychom to převedli na Českou republiku, respektive kdyby každý člověk na Zemi se choval tak jako průměrný občan naší Země, tak ta ekologická stopa by byla 3, to znamená, že bychom potřebovali další dvě planety Země, aby se ten náš způsob tady života a vůbec fungování dal označit za udržitelný. Ta ekologická stopa se dá samozřejmě různými způsoby dělit na jednotlivé složky, ať už na základě těch činností, což tam máte jakoby naznačeno na tom obrázku, kde to zemědělství je samozřejmě jednou z podstatných složek, tak se to dá vyčíslovat třeba i na úrovni států nebo měst. Já jsem našel, nevím, jestli je to teda úplně aktuální vzhledem k Evropě, ale našel jsem takovýhle pěkný graf z bangladéšské Dháky, kde právě máte znázorněno tu část toho jídla nebo té produkce potravin, kde je to okolo 18%. A v té ekologické stopě se samozřejmě skrývají ty jednotlivá dílčí hlediska, o některých tady budu mluvit, jako třeba uhlíkové nebo vodní stopě, ale samozřejmě dá se to rozdělit do mnoha konkrétních oblastí. Tak a teď už se můžeme podívat na tu uhlíkovou stopu, která samozřejmě souvisí s produkcí skleníkových plynů, s globální změnou klimatu. Ty skleníkové plyny nejčastěji, tedy nebo v největší míře oxid uhličitý, ale nás v souvislosti se zemědělstvím bude zajímat i samozřejmě metan z produkce hospodářských zvířat, tak ty emise mohou vznikat buď to přímo, tedy přímo tou zemědělskou výrobou, například z emisí z provozu zemědělských strojů, z vypalování lesů a tak dále, a právě z trávicích ústrojí hospodářských zvířat, což je ten zmiňovaný metan. A pak mohou vznikat nějakým sekundárním způsobem, to jsou všechny změny ve využívání půd, kde například, kde byl dříve les, tam je teď orná půda, takže samozřejmě ty emise jsou vyšší. Všechno se to přepočítává na oxid uhličitý, když se to má nějakým způsobem dále vyčíslovat. Tady nějaká čísla,
Vy se asi možná setkáváte s tímhle údajem, to znamená, že 14% nebo 14,5% celosvětových emisí má na svědomí pouze živočišná výroba. Takže kdybychom to převedli na celé zemědělství, tak ty čísla budou samozřejmě vyšší. Dají se najít opravdu čísla různá. Některé ty výpočty uvádějí, že ta živočišná výroba má na svědomí až 50% nebo přes 50%. To už mi přijde trošku přitažené za vlasy, ale je prostě důležité si uvědomit, že je to výrazná část těch skleníkových plynů, respektive té uhlíkové stopy. A pokud to tedy myslíme i třeba na politické úrovni s globální klimatickou změnou vážně, tak bychom se neměli zaobírat pouze tou energetickou stránkou věci, ale samozřejmě měli bychom jít i do těch ostatních odvětví lidské činnosti, zejména tedy taky toho zemědělství. Tohle je zase vyčíslení uhlíkové stopy z IPCC, kde tedy zemědělství, ono je tam do toho zahrnuto i například lesnictví nebo jiné způsoby užívání nebo využívání půdy, kde se to pohybuje až okolo 24%, to znamená zhruba 1/4 té uhlíkové stopy. A je tam asi podstatná ta výseč dvoutřetinová, kterou má na svědomí živočišná výroba. Takže dalo by se říct, že většina uhlíkové stopy zemědělství má na svědomí živočišná výroba. Ale k tomu se taky ještě dostaneme. Tady jsem našel graf, který souvisí s Českou republikou, nebo nějaké vyčíslení, jak je na tom Česká republika. Tady vidíte, že to číslo je menší. Tady je zemědělství nějakých 7% necelých. Čím je to způsobeno, pokud jsme říkali, že v globálu je to mnohem více? Napadají mě k tomu takové dvě věci. Jednak části těch uhlíkových stop zemědělství můžou být schovaný v některých těch jiných chlívečkách. A druhá věc je ta, že nejsme v zemědělství ani zdaleka soběstační. To znamená, že ta uhlíková stopa může vznikat dovozem některých surovin, může vznikat v jiné části světa. Tak a tady takový jenom základní přehled uhlíkové stopy základních surovin, který je přepočítaný zase na ten oxid uhličitý. Asi nemá cenu rozebírat ty jednotlivé složky nebo ty jednotlivé záležitosti, ale upozornil bych na ten ostrý předěl mezi těmi rostlinnými surovinami a mezi těmi živočišnými. Ono to tam skáče až řádově, dalo by se říci. Úplným vítězem v úvozovkách je tam hovězí maso. To hovězí maso se nám tam bude vyskytovat častěji u mnoha ostatních hledisek. To je vyloženě jakoby extrémní, až extrémní hodnota. Tak a jenom takovou krátkou odbočku k té uhlíkové stopě. V posledních měsících nebo letech se hovoří o uhlíkové neutralitě nebo o dosažení takzvané uhlíkové neutrality nebo Green Dealu do roku 2050. To je takové docela zajímavé téma, protože si myslím, že málo kdo z nás si pod tím něco konkrétního dokáže představit, že se o tom pořád jenom mluví. Tak já vám to zkusím přiblížit, ty údaje, které jsem se dočetl. Ta uhlíková neutralita do roku 2050 předpokládá, že do roku 2030 by mělo skončit spalování uhlí, na čemž se možná shodneme, nebo toho možná dosáhneme, tedy samozřejmě to záleží, nebo souvisí s vývojem další globální situace. Ale dále to předpokládá například šestinásobné zvýšení výkonu fotovoltaických elektráren, což je docela šílené číslo. Ještě šílenější číslo je 50násobek výkonu větrných instalací, což jako se způsobem dnešních větrných nebo dnešního způsobu větrných instalací si myslím, že jako to je spíš jako fantazie. Co bude možná podstatnou částí, je vyšší využívání nebo vyšší energetické využívání biomasy, to znamená třeba pěstování nějakých rychle rostoucích dřevin. A jelikož lesy České republiky už dosáhly, si myslím, nějakého kapacitního stropu,
tak se bude jednat zejména o pěstování těch energetických dřevin na orné půdě. A jak je to s českým zemědělstvím a s půdami a s jejich rozlohou a tak dále, to asi taky nemá cenu komentovat. Takže opravdu to bude předpokládat nějaké docela dost zásadní systémové změny toho českého zemědělství. Záměrně jsem tam nenapsal jádro nebo neuvedl jádro, protože i kdyby jsme s jádrem počítali, tak pokud to v uvozovkách dobře půjde, tak nový blok v Dukovanech si myslím, že dřív než v roce 2040 nevznikne. Takže ono vlastně ani v tomhle nějak nemá cenu ho tam do toho započítávat. A samozřejmě bude hrát významnou roli nějaký náš osobní spotřebitelský přístup, no, protože bez toho to prostě nebude čistě číselně vycházet. Tak teď něco málo o vodní stopě. Zase pokud bychom to vzali v globálu, tak to zemědělství spotřebovává vůbec největší část té globální spotřeby sladké vody. I když nám to tak v České republice nepřipadá, tak nejzávažnější je to asi v tropických, subtropických oblastech nebo v rozvojových zemích, kde je to s tou vodou samozřejmě úplně jinak než u nás, ale to je asi taková ekologická informace. Vy se setkáváte se takovou tou běžnou denní spotřebou vody na mytí a tak dále, která je okolo nějakých 100 litrů vody nebo více než 100 litrů vody na osobu a den. Ale taková ta skrytá vodní stopa, která je schovaná za vlastně výrobou všeho, co my spotřebováváme, tak ta je zase o řády jakoby vyšší. Nemůžeme zase na druhou stranu, bychom byli úplně spravedliví, nemůžeme říct, že by se nám tam ta voda nějak ztratila nebo něco takového. Ona se tam jakoby třeba mění se její kvalita a tak dále. Takže je důležité vědět tuhletu informaci. Ale bohužel jako těžko si to někdo z nás dokáže konkrétně představit, kolik té vody je spotřebováno na výrobu toho, co běžně denně jakoby používáme. Když se dostaneme k jídlu, tak samozřejmě ta vodní stopa je, dalo by se říct, zase až řádově vyšší u té živočišné výroby, než u té rostlinné. Souvisí to, nebo je to závislé na mnoha nejrůznějších faktorech, jakým způsobem je ta která věc jakoby získávána a tak dále, jak je zpracovávána. Takže tady zase pro představu jenom nějaké schémátko, je tam zase docela ostrý řez mezi tou rostlinnou výrobou a tou živočišnou. A zase tam máme úplně vpravo nejvýraznější sloupec u toho hovězího masa. Jenom abyste věděli, proč to tak je, proč to hovězí maso tam takhle všude skáče, tak si musíme uvědomit, že ta vodní stopa není jenom voda jakoby k napájení těch zvířat, ale je to i voda prostě pro výrobu pice, některých těch dalších věcí, umývání stájí nebo čištění stájí a podobně. Takže nám tam ty čísla prostě potom naskakují poměrně závratným způsobem. Tak teď se dostáváme možná k tomu nejzásadnějšímu nebo nejdůležitějšímu. A to je rozdíl vůbec mezi dopadem na životní prostředí živočišné výroby versus rostlinné výroby. Když to úplně řeknu hloupě, proč to tak je, nebo proč tam ty čísla takovýmhle způsobem vycházejí, tak je to kvůli tomu, že vlastně žádný živočich, včetně člověka, není jakoby efektivní ve velkých uvozovkách stroj na přeměnu nějaké rostlinné hmoty ve svoji vlastní tkáň nebo v tu živočišnou hmotu. Dochází tam k obrovským ztrátám a těch rostlinných surovin je třeba obrovské množství. V uvozovkách k zisku relativně malého množství té živočišné hmoty. Tady taková jakoby možná nejvýraznější definice, když se přepočte ten zisk jako z hlediska energetické hodnoty,
tak ty živočišné potraviny se podílejí na naší výživě jenom z 18% a přesto zabírají asi 80% veškeré zemědělské půdy. Nebo ta živočišná výroba zabírá 80% zemědělské půdy. Takže to je ten důvod, nebo ten základní výsledek. Tady některé další hodnoty, které se dají dohledat i na internetu, například, že 80% světové produkce kukuřice a soji nebo 1/3 světové produkce pšenice končí ve žlabech hospodářských zvířat. Je to důležité nebo významné z jednoho hlediska, a to z toho, že tyhle ty tři základní suroviny se vlastně dají využít přímo k výživě člověka. To znamená, že z tohohle základního pohledu je to jakoby velice, velice neefektivní způsob získávání té stravy. Jak už jsem říkal, hospodářská zvířata nejsou příliš efektivní v uvozovkách k přeměně, ať už jsou to rostlinné bílkoviny na živočišné, ale i všechny jiné živiny. Máte tam uvedených pár příkladů zase u toho hovězího masa, které je jakoby nejméně efektivní, tak ze 100 gramů bílkoviny té rostlinné dokážeme v uvozovkách získat pouze 6 gramů té bílkoviny v tom hovězím mase. Tady je to známé schémátko z dokumentu Cowspiracy, kde je jenom tak jakoby naznačeno, kolik zemědělské půdy je třeba k výživě jednoho vegana, vegetariána nebo konvenčně se stravujícího člověka. Asi není důležité, jak velké ty plochy konkrétně jsou, ale o tom, že je to vždycky poměrně menší část. Tohle si myslím, že je jedno z nejvýmluvnějších vůbec jakoby výpočtu. A to je znázornění toho, kolik bílkoviny my můžeme získat z různých surovin a z plochy, nebo ze stejné plochy. Zase to hovězí maso tam vychází nejhůř. A pokud je to ta bílkovina, tak samozřejmě nejefektivnější je soja, protože asi víte, že soja je na tu bílkovinu z těch rostlinných surovin nejbohatší. Ale vůbec špatně nevychází ani ta pšenice třeba. Tak teď už se dostáváme k některým těm dalším externalitám, jak je to s dovozem potravin. Ten samozřejmě souvisí s uhlíkovou stopou, zejména tedy s produkcí skleníkových plynů, oxidu uhličitého, oxidu dusíku a tak dále. To asi nemá cenu příliš rozebírat. Taky asi nemá cenu rozebírat, jak se pohybují ty některé konkrétní věci, ale důležité je si uvědomit, že samozřejmě není dovoz jako dovoz a že nerozhoduje pouze ta vzdálenost, ale rozhoduje i nějaký objem toho, co dovážíme, nebo případně váha. Takže podle toho můžeme udělat nějaký základní odhad, jak na tom jsme. Samozřejmě souvisí to zase s řadou nejrůznějších faktorů. Tady jenom malá odbočka do té socioekonomické oblasti. Tohle je takový známý obrázek toho, kolik peněz se vlastně z prodeje jednoho banánu. Může to být v České republice nebo kdekoliv jinde v západním světě, tak jaká část těch peněz se vlastně dostane k těm jednotlivým článkům toho distribučního řetězce. Je tam vidět, jak málo si na tom v uvozovkách zobne ten zemědělec, který to vypěstoval, a jak hodně se na tom zahojí například ten supermarket nebo ten koncový článek toho řetězce v prodeji. S tou environmentální stopou samozřejmě úzce souvisí systém zemědělské produkce. Je to takový ten běžný nebo známý v uvozovkách zápas mezi konvenčním zemědělstvím a ekologickým zemědělstvím. Asi nemá cenu příliš rozebírat, jaké jsou mezi tím rozdíly. To asi všichni tak nějak budou znát. Jenom bych k tomu přidal takovou spíš řečnickou otázku. Nad tím se musí každý zamyslet sám.
jestli to ekologické zemědělství vůbec může být nějakou rovnocennou alternativou nebo případně v budoucnu náhradou toho konvenčního zemědělství vzhledem k vzrůstajícímu počtu lidí na planetě Zemi a vzrůstajícím nárokům spotřebitelským. Ale to jako ponechám na jakoby odpovězení každého z vás. Pak samozřejmě doplňkově nebo v uvozovkách doplňkově nějaké samozásobitelství nebo místní produkce, to znamená zejména způsoby výroby, které zkracují ten dovoz těch potravin. A doplňkově fair trade, který teda řeší spíš tu zase ty socioekonomické souvislosti, ale může v některých zemích znamenat i nějaké omezení těch environmentálních dopadů, negativních environmentálních dopadů. A je důležité si uvědomit, že ty systémy zemědělské produkce, i když jsou třeba označeny stejným certifikátem, tak to v každé zemi může znamenat trošku něco jiného, takže je to spíš jenom takové základní vodítko. Tak teď už se dostáváme k poškozování těch konkrétních ekosystémů tou zemědělskou výrobou. Asi je logické, že to zase to poškozování může být přímo, to znamená záborem nějakého toho ekosystému pro vznik třeba té orné půdy nejčastěji. A důležité asi je to, že jsou zasahovány ty nejcennější ekosystémy zase v tropických, subtropických oblastech, kde je ta výnosnost půd nejvyšší, i když pouze z krátkodobého hlediska. A nebo potom to může být, můžou být nějaké sekundární vlivy, třeba znečišťováním vod v oceánech a tak dále, nebo vstupem nějakých cizorodých látek do těch ekosystémů. Zase taková menší odbočka, hodně to souvisí s globalizací. To znamená, že v dnešní době, kdy vlastně dovážíme spoustu věcí z druhého konce světa, tak jak už jsem tam nakousnul, ta environmentální stopa může vznikat na jiném místě země koule, než to, kde tu věc spotřebováváme. Tím se nám vlastně skrývá ten hlavní viník, dalo by se říct, nebo respektive viníkem. Viníkem jsme tak nějak všichni, ale prostě spotřebitel to tam velmi často nevidí, ty dlouhé řetězce a to, kde ta environmentální škoda vůbec vzniká. Já jsem vypíchnul tři takové základní příklady, ono by se jich samozřejmě našla celá řada, ale vypíchnul jsem tři příklady, které považuji za takové nejzávažnější. Je to pěstování soji k výkrmu hospodářských zvířat, zejména tedy v Jižní Americe, kde zase můžete najít na internetu nejrůznější čísla, ale udává se, že asi 70-80% těch odlesněných ploch v Amazonii je využíváno jakožto pastviny pro hovězí dobytek, případně pro pěstování soji k výkrmu těch zvířat. Tady na koláčovém grafu máte znázorněno to, kdo za to odlesňování vlastně může. To je údaj z 90. let až z roku 2000. A ta největší výseč, to jsou právě velké zemědělské subjekty nebo velké zemědělské podniky, které odlesňují amazonský les z důvodu právě pěstování soji nebo vzniku pastvin. Jo, tady zase nějaké další čísla. Tady je asi důležité to vyčíslení i pro Českou republiku, pro objem vlastně té zemědělské výroby v České republice a té soji, která se dováží pro výkrm hospodářských zvířat, se dá převést vyloženě na plochy v desítkách tisíc hektarů. Takže to má na svědomí jakoby spotřeba v České republice. A dost častý argument vlastně proti rostlinné stravě nebo proti těm rostlinným alternativám masa mléčných výrobků, jako je tofu a spol, že vlastně ta soja se pěstuje taky v té Jižní Americe nebo na místě těch amazonských deštných lesů, ale tady je moc dobře vidět, jaká část té celkové soji jde pro ten výkrm zvířat a jaká část té soji se potom používá v té lidské spotřebě,
a tam je zase největší část sojový olej. A pouze v minimu, v nějakém nepatrném, jsou tam ty rostlinné alternativy. O palmovém oleji asi nemá cenu nějak dlouze hovořit, protože to taky předpokládám, že budete znát. Jenom bych řekl, že je to jeden z příkladů, kde se podařilo dosáhnout určitých částečných pozitivních dopadů v kampaních nejrůznějších, které tu tématiku jakoby se snažili přednést široké veřejnosti. To znamená, že spousta výrobců vlastně musela reagovat nějakou změnou ve složení některých výrobků a že ten palmový olej skutečně zmizel ze složení některých výrobků, takže to je jeden, dalo by se říct, z pozitivních příkladů, ale jsou to pouze dílčí úspěchy a je třeba v tom samozřejmě dělat něco dál. A třetí příklad je mořský rybolov, to já osobně považuji za možná vůbec to nejhorší, co se v té zemědělské oblasti odehrává, taky asi nemá cenu to nějak dopodrobna rozebírat. Udává se, že až 90% těch rybářských oblastí nebo těch nejintenzivněji lovených rybářských oblastí světa už se blíží k vytěžení nebo už byly dávno vytěženy. To znamená, že pokud nezměníme něco v tom našem chování nebo i v té naší spotřebě, tak dojde k jejich celkovému zhroucení. Tam je asi nejhorší to, že ty intenzivní způsoby lovu se vlastně netýkají pouze té cílové ryby, ale že těmi intenzivními způsoby jsou jakoby loveny, nebo je loveno všecko, co se do té sítě dostane. Ty čísla, ty jsou úplně strašné. Někdy se udává, že na jeden kilogram té cílové ryby spadá až 16 kilogramů nějakých těch vedlejších úlovků. Jakožto alternativa pro mořský rybolov jsou často uváděny takzvané akvakultury, to znamená intenzivní chovy mořských ryb, zejména tedy mořských ryb nějakým takovýmhle způsobem. Tam je asi důležité říci, že se jedná většinou o nějaké masožravé druhy ryb, které musí být zase vykrmovány jinými rybami, které jsou získávány právě těmi intenzivními způsoby lovu. Takže tohle je spíš takový úkrok do strany, než nějaký pozitivní krok nebo nějaká alternativa. A teď ještě něco málo k znečišťování tedy životního prostředí. Nejedná se pouze o vstup chemických látek do půd ve formě, ať už je to organické nebo anorganické hnojení, ale jedná se i o vstup nejrůznějších hormonů, antibiotik a tak dále v prostředí velkochovů, kde ty látky jsou aktivně přidávány do krmiva. A co se týče těch organických hmot nebo toho organického odpadu, tak to způsobuje samozřejmě nějakou eutrofizaci oživení, která může vést až k něčemu takovému, to je vznik vlastně mrtvé oceánské zóny, pokud je ten intenzivní chov někde u vodních ploch nebo u mořského ekosystému, tak tam může dojít vlastně k úplnému zhroucení toho ekosystému jenom tím vstupem toho obrovského množství živin. Hodně podobným způsobem samozřejmě to má všecko negativní vliv i na půdy, nejenom na půdy, ale i na ekosystémy. V Čechách dochází ke zhrubnutí mozaiky v krajině, což vidíte na těch dvou obrázcích, kdy vlastně pokračujeme v trendu socialistického zemědělství, kdy stále scelujeme větší a větší lány nebo větší a větší části těch zemědělských pozemků dohromady. Dochází k mizení těch přechodových ekosystémů a tak podobně. To samé nebo hodně podobné věci se odehrávají v českých rybnících, kdy zase nejenom tedy tou
tou intenzivní rybníkářskou výrobou, ale i z plachy těch živin, dusíku a fosforu z těch zemědělských půd dochází k výraznému oživení těch vodních ekosystémů a potom i k eutrofizaci. Je to způsobeno tedy zejména neustále intenzivnějším chovem ryb. Udává se, že od 50. let 20. století došlo až ke strojnásobení vlastně těch rybích obsádek v českých rybnících. A to jsou ty biologicky tedy rozložitelné odpady. Tam vlastně nehraje roli jenom jejich obrovské množství, ale i třeba špatné nakládání s nimi, kdy nejsou hodně používány, jsou někde skladovány a pak může dojít ke splachům a k oživení vod. K tématu odpadů zase třeba jenom tedy těch odpadů z toho zpracování těch surovin. Je třeba říci, že to už jsou spíš takové ekospotřebitelské typy, které asi taky nemá cenu příliš ze široka rozebírat. Jsou to nejrůznější jednorázové plastové odpady. Týká se to i nápojů, ale to už bychom zabíhali někam trošku jinam. Takže to je jenom pro úplnost. Oplýtvání potravinami by se dala udělat samostatná přednáška. Možná, že už tady někdy na festivalu byla, ale udává se, že až jedna polovina veškerého jídla je prostě znehodnocena v nejrůznějších částech těch spotřebitelských řetězců. Souvisí to jak tedy s tou zemědělskou výrobou, tak i potom v nakládání s potravinami, v obchodech a tak podobně. Tak a tohle je na úplný závěr takový přehled toho, co my bychom s tím všecko mohli udělat. Já už to asi nebudu znova všecko vyjmenovávat, protože už jsem tam z toho většinu nakous. Ale je to samozřejmě snížení spotřeby těch živočišných surovin a tak dále. Můžeme upřednostňovat suroviny blízkého zemědělského původu, ohlížet se na to, v které části roku co nakupujeme, protože samozřejmě jsme zvyklí nakupovat všecko kdykoliv, ale samozřejmě ta environmentální stopa může být dost rozdílná. Samozásobování, to už jsme zmiňovali, některé ty problematické suroviny, jako je palmový olej a tak dále. Důležité je také nějakým způsobem ten jídelníček rámcově řešit, rozplánovat si ho, aby tam právě nedocházelo k těm ztrátám, že pak musíme lecos vyhazovat, protože to nestačíme sníst a tak podobně. Tak to by bylo všechno z mé strany. Pokud máte nějaké otázky a budu na ně dokázat odpovědět, tak jsem s nimi. Tady ještě kontakt na mě. Takže vám děkuji za pozornost. Když v nějakých internetových diskuzích poukážeme na to, že 80% soji je pěstováno jako krmivo pro hospodářská zvířata, tak někteří argumentují tím, že ta soja je vlastně produkovaná pro lidi kvůli tomu oleji a že ta zvířata dostávají jenom odpad z těch bobů. Tak jestli byste to mohl nějak vyvrátit. Určitě si to nemyslím, že by dostávali odpad z těch sojových bobů, protože tam jde zejména o tu bílkovinu, případně ten tuk z té soji, což je vlastně nejzásadnější složka toho sojového bobu. Takže je vlastně nesmysl jakoby logický, aby ta zvířata byla krmena nějakým odpadem, protože už by to nemělo tu efektivitu. Jestli to takhle stačí. Halo, tak ještě jeden dotaz. Co vlastně teda se dá s tím dělat, když naše vláda například zcela ignoruje ty doporučení, jak dosáhnout uhlíkové neutrality a třeba teďka se rozhodli podpořit krachující chov prasat místo toho, aby teda podpořili zemědělce v tom, aby se přeorientovali na udržitelnou výrobu, tak jim naopak ještě budou do nich rvát peníze z našich daní, aby se zachránil trh, který v podstatě sám krachuje. No, to je těžká otázka. To je jako otázka typu, jak přivést lidi k rostlinné stravě, to je něco na stejný způsob.
Nevím, asi dávat jim čísla, dávat jim argumenty. Nevím, co se s tím dá jako víc udělat. No to je fakt vlastně složitý téma, stejně jako to celé, co my se tady snažíme řešit. No, nevím. A samozřejmě zvolit tam ty správní lidi v uvozovkách, ale to nikdo moc dopředu neví, kdo je ten správný a kdo ne. No. Nevím, jak víc bych na to, nebo jak konkrétně bych na to odpověděl. Já bych se chtěl zeptat, jestli náhodou spíš není ta zemědělská výroba tak neefektivní v současné době kvůli tomu, že jsou levný ty primární zdroje, které jsou na vstupu, a v případě, že by došlo k jejich zdražení, tak by se prostě přišlo na nějaké efektivnější mechanismy jako hydroponie na velkých škálách a podobně. Ono to vlastně s těma penězma tak nějak všecko souvisí. Souvisí to i s nejrůznějšími subvencemi v podobě evropských peněz a tak dále, které zvýhodňují určité způsoby před těma jinýma, který by se nám třeba z našeho pohledu zdály efektivnější. Ale to je asi něco podobného jako ten předchozí dotaz. No? Jako, co s tím, že budeme nakupovat správné věci a tím budeme vytvářet nějaký ten finanční tlak, ale musí nás být hodně, no? Musí nás být víc. Těžko na to něco jiného jako vymyslet. No, to. Nebo takhle, oni už některé způsoby vymyšlený jsou, ale samozřejmě ten finanční tlak je tak velký, že málo co z toho pustí dál. No. Dobrý den. Dobrý den. Já mám spíš obavu, že problémem je právě to, že jsou pořád ještě velké dotace. Protože když bychom my prostě přestali, teda ne bychom, ale když my přestáváme tyhle věci kupovat, tak ty dotace pořád jako držej tady to při životě. Takže to nedělá vlastně pak žádný rozdíl. A přemýšlím o tom, jak to udělat, jako aby vlastně jsme nějak podpořili, aby ty dotace nebyly. Aby prostě to zemědělství, jako proč nedotovat zemědělství, ale proč dotovat jako výrobu masa, to teda vůbec nechápu. Jo, takže jako udělat ten tlak nějak na činitele, no. Aby tohle nedostalo dotace. No. No právě, že je největší problém to, že největší části těch financí jdou do té živočišné výroby, protože je sama o sobě nejméně efektivní, jo, takže musí být právě podporována těmi vyššími částkami, no, ale ten argument stojí trošku na vodě, no, protože to je to samé, jako kdyby jsme řekli, že když budeme kupovat míň masa, tak prostě, že tam těch peněz půjde potom ještě víc, ale já si nemyslím, že to takhle jako v ekonomickém světě, který je, že to takhle jako funguje, no, ale ten tlak ze spoda je ještě stále prostě není tak velký, aby s tím dokázal nějak hnout. No. Prostě v uvozovkách je nás furt ještě dost málo, nebo relativně málo. Jo, děkuju. Já jsem samozřejmě nemyslela tím, že by tam šlo víc pak peněz tím, že to nebudeme kupovat. To rozhodně bych nepodporovala nikoho, aby to kupoval proto, aby tam ty peníze nešly. Ale chtěla jsem, jako spíš mě hodně jako tíží to, že když říkám lidem, když někomu říkám, že to jako je fajn být veganem a tak ty lidi mají argument, že to je hrozně drahý. A to mě teda hrozně mrzí, protože vlastně je to drahý, protože maso se dotuje a to maso je prostě uměle levnější. No. Ono tam asi budou hrát roli i ostatní ekonomický zákonitosti. Ono je všeobecně prostě drahý to, čeho jako je na trhu málo relativně, protože tam samozřejmě nedochází k těm úsporám vzhledem k tomu velkému množství, co se toho dá jakoby vyrobit a na čem se dá ušetřit. Takže tam asi zase musí být ten spotřebitelský tlak. Prostě čím více toho bude nakupovat, čím více toho bude vyrábět, tak to pak bude postupně zlevňovat. To je jediná cesta asi, pokud nebudeme zvažovat to, že lidi dostanou v tomhle tom rozum z těch ostatních důvodů, tak ten čistě ekonomický tlak si myslím, že bude hrát roli podle toho, čím víc se toho bude nakupovat. No. Ale to je prostě hrozně složitá otázka a není vůbec jednoduchý na to nějak odpovědět. No.
Dobrý den, já bych se chtěla zeptat na palmový olej, protože já jsem slyšela, že vlastně naprostá většina toho palmového oleje se nepoužívá do potravin, ale do biopaliv. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli třeba je to pravdivá informace, kterou mám, a jestli třeba nehrozí teoreticky, že když třeba dosáhneme toho, aby se nepěstovaly ty plodiny jako krmiva pro ty zvířata, jestli se pak nezačne zabírat ta půda na pěstování těch jakoby ekologických v uvozovkách nějakých paliv, že prostě tam budeme teďka pěstovat něco, co potom spálíme. Samozřejmě, že to tam hrozí vždycky, ale s ohledem na tyhle čísla, tak jako biopaliva máte tady 2,8%. Takže z hlediska té celkové spotřeby je to prostě minimální množství. A to, že by to nějak jako narůstalo, to si úplně nemyslím, no, protože prostě největší část je k výkrmu hospodářských zvířat. Ale spíš poslední dobou samozřejmě je i ústup od těch biopaliv, což bylo teď řešeno v České republice před několika málo dny, by se dalo říct, a bylo od nich ustoupeno. Jakoby. Takže spíš si myslím, že to na to nebude mít úplně velký vliv, nebo budeme doufat, že nebude. Tak jestli už nejsou žádné otázky, tak já vám moc děkuju za pozornost a užijte si zbytek festivalu.